A máme tu přehled vylosovaných čísel prvního a druhého tahu Sportky a hry Šance. Losování i dnes, 12. srpna, proběhlo za přítomnosti státního dozoru a notáře. Sportka první tah. 8, 30, 31, 37, 41, 43 a dodatkové číslo 38. Sportka druhý tah. 4, 8, 10, 27, 37, 49 a dodatkové číslo 38. Hra Šance 920, 623. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher a rozloučíme se pohledem na Super Jackpot Sportky. Příště budeme hrát o 50 milionů 900 tisíc korun. Záznam losování můžete sledovat ve 23.45 na prvním programu České televize. Přeji vám hezký večer.